nebo No. CTBT, nebo no, ne, to nový. No. Capture No. treasure, bitch. Hele, tak se vejdem do toho. Ahoj, English, je to server. To by docela velký ping. 50. No 80 teda, ještě jsem to nerefreshoval, connect. Zjistil jsem Tak se úžasný... připojte na mě. Zjistil jsem úžasný kombo. Mušketa a duck food. Nic lepšího není. Proč je tohle docela dilema, je to 10 na 10, No, tak musíme počkat na další kolo. I am the pirate. I am the England. Child Ibus. Dvě ke mně. Já už jsem u pirátů. Já taky. Koukni se na Já to do jméno, to Britu, ty vole, plný na lodi. topem jim prdel. A co budem, SS Čím Savage? hobbies? Můžem, dolů. Ty vole, oni se potápí zrovna, vole. Do piči! Hasiči! Kladivo! Jak hasiči, ty vole? Ty seš pokrk ve vodě a řveš hasiči? Odčerpejte, ne? Čerpáme? Čerpat můžeš, když máš díly v lodi, ale tak toho moc neodčerpáš. Pravé no. Reload the cannons, please. I'm gonna load the cannon and I'm good at it. Tady to je... It's not... Víš co, tady je to dobrý, tady aspoň ten kapitán už mluví jako člověk a ne jako opice. Tady No. kapitán nemluví. Náš jo? Musím ten drill Tak pořádně. Takovou tou typickou britskou angličtinou. Well, gentlemen. We have them on board side. Už jste se to naučili, který je starboard a který starboard side a který je board side. Ale pravo bok asi. No board side je to, kde vlastně ukotví, ne? Ne, to je levo bok. Ano. Já myslím, že to je vždycky pravo Ne, bok. port side, myslím, že je to, počkej. Port Musel side. to těch komandu kapitána, bro. Ale ostrov, na tom se máme vylodit, že jo? A takže, piráti kradu a my to zachraňujeme, nebo jak je to? On to nevím, napadal. Je tu hajzlik. Počkej, duck food. Bacha. Ne, já nemám duck food. Na hlavičku, blbec. Já jim něčím, aspoň ty plachty, bro. Pěkně, pěkně. Já ne, pumpuj, prosím tě. Pumpuj. Jo. No počkej, vy nejste s váma, vole, nepumpuj. Nabijím. Pumpuj, ale mám jedin. Šup, kouli, počkej, šup. Vy jste ta loď, která to dostala teďkon ze zadu? Netuším, přičím po všem, co se hne. Ne, předpokládám, my jsme ta, co napálila do té druhé. Aha. Já nevím, kde jste ani. To by být naše, ne? To je naše a máme druhou. A jedna vaše se potápí. Tak to bude ten Child Abus. Levou, jo, OK. A OK. On levo? Ne, on to tady nějak funguje. Oni jsou na té druhé lodi, oni jsou. Ano, nevadí. Ale pravá teď bude. I'm ready. Tak pojď. Řízo! Netrefil jsem nikoho, škoda. Něco jsem trefil. Bacha, asi o tom šmejdí, hážou granáty asi. Něco si trefil? No, nějaký lidi asi. Hele, nabíte děla, já No trefil si, trefil si čtyři lidi, vole, to je dobrý. Už teď jsem se tak, že řekneš, trefil si čtyři lidi, ale naše. Ne, hej, hej. Hele, cornhub. Dostal retard. Jsi dopad dobře. Já vám dám. Víš, máš nabito? Nabijím. Či tak máme jít na ten ostrov? Oni nemůžou, oni mají rozbitý rypák. To je bouty bez dropy. Nabijím si. Dostal se, kurdi. Krátím, dám si rům. Ještě rům. Left side, taky jsem rozuměl left. Jdu do záru. Pocha druhá hodně. Dámes! Oh shit. Já. Nějaký muk mi sundalo. To je ten medvěd, ne? Z nějaký pohádky, ty vole. To nemám tušení. To se potápíme. Ty víš, mám malýho brata, vole, tak vím všechno. Pumpuju. Teče nám do lodi. Dej mi ho tím velkým dělat.
No pumpuj, kámo, pumpuj, pumpuj, jedu. Nepumpuj, Brite. Pumpajo. Pokud jdou na nás. OK, I'm getting ready for it. To jumpování by nějak mohli opravit teda, no. Počkej, jdu zabít kapitána, kapitána, kapitána zabij. Jdem na ně. Žádnýho kapitána. A je propad, ty vole. Já. Kdo to spad? Já. Kde je naše odkud? Tadle. Ta není naše. Tohle není naše. Ne, je. Ta druhá. Já jsem s ní jenom tek. Ty krása, loď. Já jsem asi na cizí. Tak. Kde to je? Nalápuj to. Dělej, štoukni to tam na kdo ženský šup. Já napijím, zatím, Pacharám, pacharám. Mě zabil vážně, vezmu po mě. Nebudeš dělat ty kotečku. Jeva, to je hovado. Ale vojtněte, ať ho můžu píknout. Co se to tam navolí? No, šli nám zas! Přes to. Přes escape normálně. To lítá, už to lítá. Pětka, kladivo. Dobrý. To je hovado. To bylo dobrý. Oh shit. Kaj! Díváme se, jsem trefil kapitána, ono hovno. Hele, co to vyplave dole? Pitej. Yeah, that was my bad. That was just one shot in your boat. I'm sorry. To kanóny, jsou nabitý. Je náš kapitán, nestojí za něco extra teda. Stěžeň opravujou. Neměli bychom jít na nějaký ten ostrov. Bo. No měli, jako tam je booty zrovna, ale ten náš kapitán je nějaká retardy. To ten retardy opravuje to. Jdu. Máte možnost voice chatu, tak jim to řekněte. Já tady nebudu předvádět svoji kvalitní angličtinu. To je jedno. Já jsem neřekl, že je špatný. To je díla. The fuck? Neřví. Ne, retard, místo by zahnul od 5 cm. To je, tamhle jsou, ne, to jsou naši. Víte něco? Před náma něco svítí. Oh, jo, něco... to je jich loď zapálená. Něco mi prosvištělo kolem hlavy. Mám, že to bolelo. To bolelo. Počkej. Já nic nevidím. Ruslan, to je od nás. Já nevím, která, vole. Ta, co svítí, tak je naše. Přes kvěčko, ne? To nepoznáme, my další nevidíme. Teda jako, my vidíme jenom svoji a druhou přátelskou. Takže Ruslan není náš. Au. Jsou nějaký pěšáci na tom. Vyhoděný. Jo, jdem na ostrov, pojď. Na největší sranda. To nevadí, já tam vždycky zůstanu, zabiju jich co nejvíc. A pohledu za tebou, no, nevím, jestli tam dopadu. Jo, to jde, tady to jde. Jo, on si Ruslan si vzal tu. Ruslan si vzal vajku, teda tu bednu. A oni ho tam nechali, vole. Ale tam je pirát, ty vole, běží na pobřeží. Já pumpuju. To jsi ty, vole, pěši, dělej zdrej. To já jsem si říkal, to budu asi já. Jej, musíme chránit booty. Je nás tady pár, tak to chráníme. Jo, ale vaši spojenci odjeli. Nevadí. Tady se dá docela dobře držet. Máme pevnost, ne? Jo, vyšší jdem nahoru. Okej. Okay. Mám mušketa, máš mušketu, doufám. Nebo noka, aspoň. Tím noganem se dá v nejhorší, ten je nejlepší, jak mi to... Hello. Dobrý.
Už no, trošku to otoč, tak. Pojď, jdem dolů, hele. Okej. Okay. Jestli jsem se panu šel. Hele. Jsem se tady prohlídat. Pojďte na ostrov v Srabě, ne? My to obkroužíme a sundáme všechno, co je na pobřeží a pak půjdeme na ostrov. Takže jo, prosím tě. Foja! Foja! Já si jdu nabít hezky. Hej, kdybych ho trefil. Cože? Vlastní tě ale, hele, víte, že držet tu truhlu na tom ostrově je zbytečný. Tohle tady nejsou zásoby. Jo, už nese, dobrý. Kytněte ho toho kreténa. Má minus 6 vlastních killů, vole, minus 1000 score, jo. Je na tom nepochopitelný, jo. Vidíš někde piráty? Vy jste piráti, vole. Tady! Faja! Oh fuck. A z druhé strany taky. Vy jste na lodi? Jak to mohlo zabít svýho? To mi musel vlézt na dělo, ne? Ale vzali jsme vám truhlu. Pojď sem, blbečku. Mečku, kapáře. P90 pro nuby. P90, vole. Mířím na kapitána. Jo, kapitán odletěl. Víte, Mutiny the captain. Dej to. My jsme se svým spokojený, hele. Hele, vyšší. Já už jsem dobil. Retard. Máme dobrýho kapitána. Nic neumí, ty vole. Já ti říkám, že na anglických serverech jsou piráti, vole, barbaři. Hit. Říkám, vlastně musíme dodlíct na bejsku, viď? Už ho vykikovali, konečně to kreténa. Pět minut bude jít znovu. Ram. Prepare to ram. Je neplso. Pojď Benny, jdeme ramovat. Máte na palubě někoho jménem Kornaha? Takže to hned zjistím, vydrž. Korbosan? Ne, nemáte. Máme nějakýho lorda. Hele, hodí, já je zapálu. Ty vole, to je korobotkop, nebo co? Ty vole, jsou tady. 5, 4, 3, 2. Tady stojí ty teploušové. Hele, nabíjej to. Zabij ho. Jackfoot, ty vole. Hodně jsem dal tu multirážní pistolí. Máš ho tam, vzadu. Jo, rychle, nožem. To je... No, po sebe nestříleli. Ej, sorry kámo, ty vole, já zastřelil svýho, ježiš, já jsem ho tam. Jak se píše do chatu? Mečko. No, enemy released our grapple. Ale sejmu jsem toho. Půjbednou. Jo, berte jí. Kde jsou ty šmejtí ostatní tadyhle? Ty skapali. Nice. Bubu. Repair the ship.
To je tak, když vykrvácíš, že když si zrovna vemeš čaj do ruky a vykrvácíš. Tyhle, tady je mrtvých pirátů na tý naší lodi. Protože vaše mrtvoly se despavnují. Jo jo. Ne, naše tady leží taky. Ale pirátů je... Na základnu to teď ulej to, jako... Pirátů je víc. To je dobrý. Už jako byste na mě sebrali, jo? Jo. Jo. Vlastnoručně jsem zamordoval, došmej na slouberní. Já uviděl, co tam hnal, ty vole. A on to, on to celou dobu drží? Tu bednu? Jo, on to nemůže pustit. Ty vole. To je právě na hovno, takže on mohl jenom běhat a skákat. Ne? Takže vlastně ta posádka, která ho veme, tak je o jednoho člena tučí. Slabší. To je chráně. To je debilní, doskočil. A my to zrovna máme někde na palubě. Muž přes palubu, vole. Týpek dal suicide, takže... Yes! Tady to leží za kapitánem. Vidím, vidím, já tady u toho stojím, dnesky na tom přímo. Jako... Ne! Exactly, na to skočit nejde. Tak to můžeš pustit a nechat to tam na místě? No právě že nemůžeš, musíš se dát suicide. Aha, a tím tam zůstane ležet, ale. No. To by mohli to odbugovat, vole, to je docela bug. No, on mi s tím pohnul, to je jdeme. Nesmíš to pustit, takhle bych to dal, anebo to můžeš položit, ať si vyberu. Kalbatros má druhlu, vole, jdeme na něj. Jdem si pro druhlu, hoši. You can never do it to me. Because this is only for pirates. To asi už jí nemáš tu druhlu. No, už jsem ji zabral. Jsme dali touchdown. Jste dali touchdown, jo? A fakt, že jo, jedna, jedna. Ve kde bereme tolik vody? Já bych věděl. Jo? Já jsem ještě nenašel, že tady jsou díry, aha. Nabito, nenabito. Já chci, vím co chci. Ne? Já přechystám, kluci, kum, překvám. Jelo máme rozbitý. Kumpu, vykrvácím. Ne. Že by se nadali šrap. Dobrý. Tady jak jsem já, tak tady je. Pravou jel. Jo? Poslední záchrana. Či ty seš tedy? Jsi jen plešatej. Ne, já jsem teďka u toho děla. Jo. Úplně vzadu. Jako v kabině, jo? Tak seš plešatej v tom případě. Jo, seš plešatej. Tak? No. Aha, jsem to asi neuložil. Asi ne. Either one is fine, we'll just get down the toaster here. Zahákovat je chce vpravo. Asi nabiju hezky tuhletu, grape shotu. Boho, už vím, co má v plánu. Co vy hákujete? Skončíte hodně blbě, hoši. Pohoda, z toho tři jsou zabraný už. Dobrý. Jdeme ještě jedno, pálím grape shotu, hezky. To je buzí, kombinace.
Na kýnou šat. Jdeme ramovat. Ale kapitán Morgan, nekecej. Jo, oni remujou na šat. Máš. Stolí, teď mám znaš. Puškou. Ani jedno se netrefil. Beru šable a tam budu rozpálit. Si tam všichni vykilovali na ty lodi, vole. Kde i kapitán zůstal živej, vole. No vy zlíš jako, my jsme mohli použít tyto ty dělo. Ryša, nevím, kdo je kdo. To tam řežu vám hlava. Ty tady háky nabitý všude, všech čtyři máme. Yeah, don't worry, we're coming in. Yeah, release the back one, please. Hej. Jeden hák v hajzlu? Ne, ty vole, jak mě dal, ty vole, ti jste zapakovaný předem, ty vole. Someone repaired the nose, get on the nose and we'll all have to do it. 3, 2, 8, 5, 9. Pičo, s tímhle mám něco trefit, jo. Kdybys tu loď, ty debile, natočil trošku doleva, tak ji pokropíme dělama. No, dar. Jo, jdou ke dnu. Na se ještě vyhaď. Máme truhlu. That's fine, don't worry. Yeah, forget that booty in 3 minutes. My jsme totiž vystřelili ty grapply, jsme měli tu druhou na palubě, to nebylo zrovna dobrý. Já nevím, co bylo dobrý. Jako naramovali jsme dvě lodi a srovnali jsme. Ale Benny? No. Nezdá se ti, že máme ten... nějaký křivej vepředu? Okay. Jo. Ha. Já byl taky schytal, v pohodě. Já byl přímo za tebou. Když vystřelte ty grapple do hajzlu, vole. On říkal, že chce kouli grapple kruhu, já bych si říkal. Beru na něj, vole. Máme dvě díry, já jdu pumpovat. Blbě slyším. Já ho neslyším, vole. No, tady. Ale teď to hoří, what the fuck? Tak to uhás! Tam jsou kýblíky a... Jo. Kýblíš nahoru. Polejte to. Okay. Dobrý. Vyjem, jsem řekl. On to neuhasil. Ty to zasyčelo. No, to to hoří, ale. Víš vícka. Já to vidím, jak to furt hoří. Vy jste to zabrali, tu druhou? My jsme nic nebrali. Jako tu... Nebral touchdown, je to 2-1. Jo, dali touchdown, ne. Tam mají bídáka na ostrově, jo? Jump into the water. Ale volové, hoří nám to, hoří nám... Prijavobok. Prijavobok. Já jsem se hitl, ty vole, jak jsem skočil z té vejšky, ty vole. A předtím taky. Ty vole. Jak se zamlel. Občas si říkám, že by to chtělo trošičku rotační kulomet. Když vystřelíš mušketu, pak vystřelíš pěstoli a řekneš si a 5 minut do dalšího nabití. Jdeme meč, kulok, proč? To on je dámhle. Jo, zastavil, dobrý. Left side cannons ready. Erasmus. Left side. Ten doleva, tenhle kanon je můj. Tak pojď.
ty říkal left side a stojíme všichni na pravou boku. Logicky. No, se left side ready. Get sails. Co to je? Rasmus. Wild fire. Ty vole. Jsme se vystřelili navzájem. Get rid of the grapples. Hey, tak jdeme na, za Navy, říkáte, jo? Jo, jdeme za Navy, protože piráti jsou bullshit. Ale ticho. Pojďte na čaj, kucí. Už od začátku, už od začátku hrajeme za Navy, prostě. Tak on klika tak zbesilí, vole, abysme se tam všichni vešli. No. Já jsem tam! A na malou, na kterou? Na malou, no. Na spodní. Jsou obě malý. Na spodní. Nechce pustit tam ještě z pirátů. SS Savage. Mám. Tak já se nedostanu, já tam když mám 6 pirátů, 7. Pohodě, kalbe, jaky ne. Tak když se střídání lidí, vole, dva za piráty zase. Já jsem piluš, tyvole, já už nechci. Ale vyšší je tady se mnou. A to se doplní, počkej, vydržím. Držím toho. Ale počkej, 10. 8. Když vy idioti, ty vole. To se děsil, ty práci. Lidi, pojďte za práci, to je jednoduchý, no, 9. 9, no. Já už klikám. Jo! Já jsem tam! Já taky! Kde takže jsme SS Savage, nebo to dole prostě. SS zmrt. Ok, kucí. Cock lock? And ready to fuck? Ja. Tyma, že bych si, musíš že bych si vzal, spolu. Že bych si vzal ruční granátomet. Je na hovno. A nebo si místo čaje vemu granát? To bych taky nedělal. Jež není špatný, ale prostě to healování, musíš mít někoho, kdo tě healuje, já to hral v solu s granátem, to je na hovno. Tak si vemte někdo to heal a já si ještě budu řvát. Já mám to pravdě, no. Tak já si budu, a co dělá to Mahavk? Normálně ho hodíš, já ho to vyzkoušet schválně. To je jenom jedna střela, viď? Nevím. Brain damage on stick, máš to tam napsané. Aha, tak já jsem granát. Jdem na to? Na ostrov? Jo. Hele vyšší. Já jdu taky. Já jdu taky. Ještě jsem tam nebyl. Můžeš se utopit, než tam doplaveš? Upřímně jsem se zasmál. Tady je těch normálních blbců. To je velice zajímavý, jo, tady je celá naše pěchota, vole. Tady jsou mariňáci, vole, na tom ostrově, vole. Murins. Murins. Royal Murins. The Armurins. Pojďte mořští vlci. Tohle si vezmu. Ale máme trulu, jdeme ho eskortovat, aby jsme to našli svoji loď, ale. A kdo jí zase ukrad, no? No ty si ukrad, nemusíš vole. Hledat svoji loď, stačí se na nějakou nalodit. To jo, ale... Ale když se restnou, no to víceméně jedno. Tak kryté retardi. No já tě kryju, já jsem za tebou hned. No tak máš být přede mnou hned. Já tě kryju záda, ne předek. Já potřebuji předek, ten je nejdůležitější. Dáme tu loď. Tady. Na tu druhou. Asi teda, nebo já nevím, na který byl náš kapitán. A ten vypadá, že nás čeká. Jo, to je náš. Ty vole. Teď už to líp tam. Já snipenu mu někoho. Zvedla se vlna. Nic, běžíme, naloďujem. Jenom možná ještě nabít. Zajímavý mod. To je dostáváme, sakra. Do prdele! Neberte tu truhlu. Pozor, bude nás, prostě bude nás ramovat. Pochare, bude nás. Máme truhlu, jeď. Ta truhla tady propadla s tropem. Tropem, já ji pustil do toho, do podlahy teda. Ale truhlu mít můžem, ale jako... Dobrý.
Mám připravený granát. Bum. Je tam! Jo! On nás naramoval. Jo. Já to dostal s předkem přímo do hlavy. Pumpovat někdo. Na tom pracuju. Máme zničený dělo, sakra. No, to dělo je teďkom poslední, co potřebujeme zachránit. No, že jo, vidím. Koule. Jo, jsme v tajku. Ty plachty, spravuje. British loď on pravo bok. Starboard. My ani nemáme čím střílet, ale aaa. Pěká úlí pryč. On se to spravoval. Proč prostě naši, ty vole? Ne, tam je ta pirátská. Musel prolítnout skrz dvě, ty vole. Jo. Get on fixing her up! Není kdo by to. O, tak já připravím lahůdku. Dup. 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 Já se normálně naloudím grape shot do jedné. Taky mám, na pravý, úplně vzáru. Na levý úplně v prostředí. Ale já si myslím, že Grayshop je nejlepší nabíjet na ty dvě přední, protože většinou tím předkem seš nejbližší tý lodi. Hej, počkej, kde ta buty, ty vole? Počkej. Ona se restartovala, protože dlouho nikdo neměl. Yeah. Oh shit! Tak pojďte, pánové! Palte. Come on side, prepare yourself! Jenom jednoho. What? Já jsem trefal s mojho kapitána. Tak dobrá ráno. Bedna. Nesu bedna. Nesu, pojď. Kde? Tady byla, tady. Už ji tam položil. Aha, taky zahoď. Cigána. Nechcete někdo bednu zdarma? Taky zahoď. Musíme pro toho cigána tady. Čeba, já se pojďme na stavy. Tady jsou dvě ještě koule a pak ta bedna dojde. Počkej, tak já ty koule vemu. To se počítá všechno. Jakoby dobrý. Počet věcí, který můžeš sebrat. Ne? To je počet věcí, jako ne nějaký koule nebo něco takového. Kurva. Ale nebo do toho píchni zápálku, škrtí na to hodím, spáně to bednu. Ale já to beru a stejně to nemůžu vyčerpat. Někdo nám ustřel kapitána, pryč. Hej, kapitáne. Jo, jdou napravo, jdu si vystřelit, počkej, to vysvětlím. Tak, vyplaváváte nahoru, ty to mě fakt interesovalo. Tady to, přidržeme zde, no fakt jako, blbě se. Hele, dobrá výměna. Pojď sem, kde seš? Tady. Já mám toho mahavk. Ty seš vůl, kdo má čaj, nebo něco takovýho. Kde seš? Pojď do záru, mám rům. Seš tady. Tady. Pravím, mi to podáš, pravím. Ale musíš to použít. Herkem nebo čím? Ne, normálně. Jo. Máš to i s rumem, hele. Čaj s rumem? Ideální kombinace. No. Já ne, grok námořnicky. Já si připadám jak ten kapitán tady pije čajíček, ty velkole mě tady ty koule. Mám to. Jak ta scéna poslední z Pirátů, ne? Jo. Jak tam jenom prochází, jak na drogách. Piráti na levo boku. Lievo bok, suka. Já jdu střílet tím malým, ono to docela dá, když jsi blízko. Já jsem se s tím malým ještě nikdy netrefil, akorát chodím. Ne, do těch plachet to nejde tímhle malý, tohle malý je na lidi. Ty přední jsou na plachty. Když nikoho prostě nemůžeš dostihnout, pak mu napálíš tou... jak se jmenuje, ty vole. Tak pojďte smradí. Já vás odsnipím. No, ona je proti plachetní, já si nepamatuju ten originální název. Hoši, to bude touchdown, ty nás nedostanou. Dvě koule svázaný řetězem. Nabit.
Horší, že my se pak nestíháme asi vracet. Jo, dobře, tam zdržela. Lachten máme. Kapitán tam dorazil. Tak ale pryč, bacha, budu bacha. Přesně tak. Ty krása. Mámo. Hej, pěkný, pěkný, pěkný. Bude rám, bude rám, bude rám. Bude rám? Jo, ne. Naprav. Nebude. Ah, já spadl. Prepare yourselves on port side. Nic jsme ho tam nechali na touši. Mě taky, vole. Tak ty, jak to tam nes... Tak ty to mávky máš asi, dva. Já chci snipnout toho kapitána, vole. Teď mě... Tak, nic. Ten nejlepší prostě, když někdo veme ten gunpowder a ty mu vomeš tam tu ránu a dáš mu jí tam. Jak on veme tu kouli a jenom na to čumí. What? What? Třeba bedna, beru bednu. Ale tu bednu. Ber tu bednu. Vem to skrz okno. Ale mají oni poklad, musíme jim vzít. Poklad. To ty kurvy, tamhle. Poklad na steku. Do ní. Hoši, beru odstřelovačku. Jdeme jej. Beru tak food. Jo, já jdu, hoši. Jen dám. Už tam jsem, ty vole. Marines! Je jich tam jak hajzl. Vidím, vidím, tam je nahoře hned. Vyžu, vyžu. Myslíš rusky, ne? Počkej, jsme na britském. A, ah, dostal. Pěkný, pěkný, pěkný. A, no, no. Sedy. Tady je. Ostrostřelec, vole. Teď to budu půl hodiny přebíjet, vole. Já jsem teď nabil, že? Bacha, on je tady. Musíte ho trefit. Vevnitř? Ne, on není ještě vevnitř. A čekaj na něj. To bude. Jít. Zajebo. Jej. Jak to nezabil? Ty vole. Pěkný. Tady ty jedeš. Potvrdil pistolí ještě. Nejlepší. Tam jeden plave, tam jeden plave. A to se mě trefil. Já se jdu na suicide note a jdu tam na ně. Dobře, tak nás nechali na ostrově, Benny. Suicide, dejte rychle suicide, budeme vás tady potřebovat docela dost. Pumpuju, pumpuju, někde pumpuje. Já? A za to ztrácím body. Šest děr, Ty jsou dvě pirátský lodi a obě do nás, a jedna britská, a to je vepředu, no. Pojď, Benny, to zčeknu, jestli někdo... To všichni zabijou, tam nikdo nezůstane. Pumpu, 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 pumpu. Ne! Fuck. Jdu na ten ostrov, jdu na tu naší. Ale naši mají, druhlu, ale. No lidi, jo, já jim jdu pomoct. Rush B. Tak. Rush friendly ship. Tamhle jsou naši. Tamhle nepřátelská enemy. Dobrý, okay, stih jsem už to. Už tam na blind. Nic. Mě je zajímavé, jestli u těch mušket funguje balistika. Nefunguje. Jo, já mám na... Mě zajímalo, kam to letí. Jo, ten Tomahawk, tyve, to je kladívko, tyve, trošku jiný, tyve. Ne, daleko, to na mušketu asi nebude, hele. Já už teďka dávám náměr trošku. Idioti, furt na tom, ty vole. Jo. Prděl, tady bráníme pevnost, vole. Ježiš, teďka on tam by tam měla být za chvilku booty možná, jestli bude furt droplá, tak se tam spavne. Čekám to, víš co? No jasně, ty vole. Ježiš. Ale už nám jedou, hele, že bychom se mohli nalodit. To těžko, jsme daleko. Nevím, jestli má v úmyslu asi tam brát. Ne, naše jede tady potom ostrova zrovna. No, to jsme my. My jsme nás potopili, vole. My jsme tam měli asi 8 děr, ty vole.
Tak oni mají svázaný štěst stěžně, ne? No přijde mi to tak, že jsou grepnutý. To tam asi fakt nedostřelí. Dostřelí tohle ten shit. Takže už má. Takže měm činu nějakou primitivní? If everyone on port side has not yet braced themselves, I encourage you to do so now. No, no, oni zničí tu naši. Nějaký meko má naši druhu. Pílet. Roy, are you getting there? Stop us here. Other boy, are you get there? Yeah, we're here, we're here. Stop, stop, stop. Alright, I believe in you guys. Tady já ti dám tu šťouchačku, budeš mi šťouchat. To víš, že jo. Já ti taky něco dám, bude fajn, když to strčíš do kapsy. Tak to zapál, já to vezmu jako baseballku, třeba to tady. To víš, že jo. Já se nedivím, že naše loď tyhle prohra. Co myslíš, ten granát mám jenom jeden? Asi jo, víš. Ale k vyšší chce někdo kicknout. Já jsem tam jedno našeho sejmu, ne? Zápalu bojem. Hele, ta loď s tím mekem se potápí, to byste mohli jo, dostat. To trošku jako kapitána, vole, docela. Vy nemáte kapitána? Ne. Jako, nebo on nic nedělal, tak jo. Tak to nestíhám asi. Hele, vyšší, pojď se mnou. Připrav se, Benny. Nalítem na ten ostrov. A zabijem ho při přenosu. Okay. Hele, Benny, připrav se, piráti se vyluďujou. Mám nabit to! Tak, pojď se. Get on that island, guys, and kill that guy with the booty. Ale jsou na lodi, já ho zkusím smáhnout. No, počkáme. Počkej se lodi, počkej. Až dojdu na pláž, na to se bude líp střílet, než na ty vlny. Když tak křič a krev zára. Nice. Za blbost. Ne, nebylo, děli se. Vykašlali se na to. Tak šup na vlastní loď. Které je naše? S roučem. Alright, there's one guy in their sails. If you get that guy, their ship's gonna sink. Rozumá, jomí? Aha. Já už vím, ono musíš klikat mezerník. Proč? Aby tě to vyplavalo. Jo. Mm. Jakože kopeš nohama, jo? Asi jo. Ty vás pěkně uklíčili. Já myslím, že jsme na stejný lodi, ne? Nejsme náhodou. Nejsme. Oni jsou na ostrově furt. My jsme furt na té pevnosti. Yeah. Pravte tu díru, ty vole, už tě nebaví pumpovat, chci střílet. A kde? Já ji nemůžu najít. Ale daří se vám, už jste potopili jednoho piráta. To je mě to portlo, vole. Jo, ještě víš, co by to chtělo dalekohled, ty varo. To je fakt jak na výletě. Tak si mohl vzít ten dalekohled. Ba, to ještě mám level asi. A můžeš. Tam si to já musíš nastavit. Místo čaje a granátů si vemeš daleko. Hele, máte dva v patách. A už si jedou pro nás asi. No, vypadá to, že možná jo. Ne. Ne? Ne. Ten tak vypadá, takže na nás jedou. Blížíme se k base. Jo, ale blíží se sem pirátská loď. Asi si řekli, že už to nezachrání, tak se budou vylodit. Mm-hmm.
Ono se teda hraje na dvě vítězní, ne? Musím začít detailně, já tam druhá loď brání, tam nevidíš? Jo jo. To zkusili teda. Já vidím všechny čtyři lodě. Máme hned na to zadkem. Jo, to jo, ale vždycky zmizí ta posádka. To nám je bídák. Či já to mám na full ty detaily a taky je nevidím. Posádku. Aha, to. To je dopracovaný. No tak stejně bys to, stejně bys to mušketou netrefil. Jo. Myslíš? No, to je fakt. Dělám dostal, hele. Jo, jo, pohoda. Jsi jedinej, kdo s tím umí střílet, vole. Tak, has been reset, mami. My jsme věděli, vole, proč jsou mariňáci dobrý, vole. Were they all grappling? Yeah, dude, I don't know how many of them. All grappling. Typci, vole, tady si, typci tady melou, vole, jak to udělali, vole, jdeme ti, vole, že tam celou dobu stáli, vole. Já je slyším, vole, víc máme ten čas spojenej. Dobrý. Potřebuji vyšší, máš medical? Kde jsou? Jo. Z jaký strany? Zleva. No, piráti jsou zprava. Jo, mě kozí. Tak, pojď. Pro mě to jedno, já se stejně nechci sednu, oni mi ujíždí s tou lodí, sice jako jezdí ve dně skoro. A já jdu špionovat. Ale dojede si pro nás? Ne. Tak jste do prdele, vole. Dobře, piráti už jsou tady, vole, jako já. No jedem tak nějak stejně, no. Dude, you're on the right old. Tak aspoň běhej a skákej. You were on the wrong boat, now you're on the right one. Vyši se mnou, teda Benny, se mnou běž, se mnou, tady. To vidím. Já se nemůžu bránit, já můžu makat maximálně tak se ohánět tou bednou, takhle. I believe you, dude. Tell me if you're gonna get him. You get him? Vidím. Jo, piráti tomu běžděj zleva a my jsme zrovna tady. Jděte na druhou stranu. My jsme na druhé straně, jdu k vám přímo teďkon. Tady! Na tamhle ty piráty kašlete, ty jsou zdevastovaný úplně. Tady! Tady! Prosečníci tady. Tady! Tady! Haló! Help me! Ty vole, mě tu necháte, ty vole, já jsem vyskočil dřív, že vám půjdu pomoct, ty vole. Ty vole. Dělej, myš na to planofu a koukej nahoru pak jenom. Go. Jsem tady. A jdem. Jak se mluvilo? Nevím. A pak jsme tam k hovnu na tom ostrově. Ha! Jo, byli jste celou dobu. Má Bčkem ke skvadu. Ty vole, pane piráti jsme stačili spa- Au! No, a je to... Je záru. Ne, jednou ti je dobrá truhla, viď? Ahoj. Ahoj. Black Lake, to je. Co to je, Black Lake? Piráti. Jsou tam ty jednotný lodi, jo? Jo, jo, jo. Nechci dostat koulí, já nechci dostat koulí. Jo, zdrželi je. Ale výhodu, oni nemají děla dopředu. Počkej, co je tady? Hele, počkej, poslouchej, jo? Poslouchej to. Kákej! Jej, jej. Tak žal. Já jsem spadl. Tak čau. Čau. Oni tam nechali oba. Protože nepotřebujeme, víš? Jo.
A hodím to maha v kupu, osvo. Počkejte, kladivo, aha. Někoho jsem docelil, tady je to. Je stovkový pirát tady, hraje úplný hovno. Rychle, Brity. Já jsem tam. Jsem tam. Zas dolů. Jo, taky. Dolů? Jo. Ne, nahoru, friendship. Tak friendship, OK. Benny, chybí, že mám tady. No, já jsem na dolů. Počkej, kde já jsem? Začít dát jenom joina tu, nahoru. Volte mě přes... A ty budeš mluvit do chatu? Ne. No, tak vidíš, jak co chceš. Já budu komandovat normálně přes ty. Kapitán, musím like, mluvit do chatu. We can level up, dude. It's possible. Oh, it's working now? Yeah, it doesn't show you XP, but you just randomly level up. Všimáš, že jsi přejmenoval Lučku počí zvítězí. Jo, jestli mi to nespadlo, teď ty vole, mám takový pocit, že jo. Tak ne. Benny, jestli jsi tady, tak přeskoč k nám na naší loď. Růžovou, jo? Přeskoč. Right, right is on, motherfucker. Já už jsem vás. Přidáme za barvu. My? Růžovou. Tak jo. Kokoti vítězí. Pak růžová, pojď, vole. Co to dělá, ty vole? Tak nějaký rozkazy. Kapitáne. Kdo je kapitán? Kalbatros. Potřebujeme rozkazy. Počkej, no. tohle je nějaká nová mapa, ty vole, ne? Jo. Počkej, ne. We're going to smash straight into them. Oh, holy moly, whack-a-mole. Vážně. Zahákovali. Proč mi nefungují zbraně, vážně? Aj, umřel jsem. Kapitáne, vy jste přijel přímo k jejich huku. Vyšli za tebou. Teď mám lak jak prase, ty vole. Ty vole, vyšli, je tam všechny krájí, ty vole. Dobře ty. Tohle není ale spawny, díky bohu. Ty vole, jsem se objevil na vrcholu stěžně, co to bylo? Jo. Zabil jsem se přes padům. Ne. Já pozor na to, když budeš špatný kapitán, tak se tady vypukne spoura, pak hodně velká. Už se mi to stalo. Jo, já to nabil na druhou stranu, sorry, kalbe. Ne. Já s tobou napravo. Přišli o plachty, ale docela blbě si stoupli. Jen tam. Dva jsem dostal. Okay. Na to, co nám dělá? Jo. To nabít na levou. Okay, počkej. Rip shot. Na pravou. Tady se tady koule, aha. To bys chtěl na levou, tak já dám kouli. Okay. Ne, ještě ne. Těkou dá.
Pojď, pojď, pojď. Vážně nás zahákovali nám. Jo, skrz kormidlo mě zabil. Dobře. Tak jdem grapplovat normálně, budeme grapplovat a prostě vymasíme potom těma grapeshoma, grapeshotama. Dáme tam jeden grapple a všechny ostatní grapple, nebo nabijem na celou jednu stranu grapeshoty a jakmile nás huknou, tak prostě do nich našijem až. On tam bude někde kempit ten jeden. A tam někde prostě jeden kempí tam v zadní kajutě, já tam vidím, jak tam běhá a bude si nabíjet. No jako jste dva, tři, čtyři. Nás dost. Další. Tyva, další. No, jak jste se zredukovali. You were shot. Co by to stalo? In the head? Plavou si dál. Já jsem se spavnul v lodi. Jo, dobrý. Celá loď šla do ke dnu asi. Tak jakou stranu nabíčím? Asi tohle. Normálně nabíte to. Grapeshoty. Pravá, levá. Grapeshoty, jo. Grapeshoty a já vám dám rozkaz na grapply a ty nabijete do jednoho. Nabijte na každou stranu jedny a... Nedaví ho tam, bedy, hook. Tenhle. On je na jednu, on to tam na jednu. No tak nic, no. Všude jsou nabitý děla. Sorry. Tak ho vystřel aspoň. Budeš ho mít na pravici, jo? Ne, proč mi to takhle... Jo, takhle musím dolů přes cancel, aha. Budeš ho mít, hele, budeš ho mít na... Jo, nemáme žádný hook. Hm? Tak teď už máme dva. Jdeme je ramnou, vole. Dobře, spouš mi. Jsou dva, vole. To je jedno, půjdeme vedle tý, která to na má. Na levou, zkus levou stranu. Ne, pravou. Dělej, oni nás negrepnou takhle na blízko. Snad teda. A dělej. Děláš srdce, prdele. Týpek dostane přímo do hlavy, na 3 metry. Já hodil granát! Ale on nebouch, ty vole. Ej, já jsem glitchnul tady v lodi. No, tak vyplav ven z ní a vlez normálně po lodi. Jo. Help! Go straight. Ale teďka máme venku s bednou. Gonna be in your territory, okay? Představ si, že ten granát mi nebouch. Get to booty. Já nevím, jestli ještě budu mít šance, že ho zapálím a hodím tady do vody. Yes. Já jich mám víc, ty vole. Like half the map, dude. Full mappy.
aspoň ty plachty jim rozsekat. Naramuješ je? Připravím si granát. Já to přestřel. Opravte ten rypák. Máme jedny. Jednoho blbečka jsem zabil. Já druhý, jo. Potřebuji medika. Vykrvácím. Tady. Už stěžně. Další bude rem. Opraveno. Piju. My je ramnem, vole. A já mám lag. Já jsem chci, no oni nás tam vyhukovali. Teď vypadnu z lodi prostě a najednou lag. What? A druhý piráti, paráda. Zase mě trefili do hlavy. We're all here again. Asi ne, z toho už se asi nevyhrabem, ty vole. Já si myslím. Bez půl, umře. A zabíjej se naši navzájem. Kurva. Ten je zkačit. Proč já nevyužil ten granát? Tam se nedá vyhrabat asi nějak. Počkej, možná teď? Ne, musel by být trošku vejš. Jo! To? Your captain was killed. Jak? Já nevím, vykr... Já nevykrvác... Utopil ses. Vy jste vykrváceli. A když jsem les už po jejich, ty vole. Prdele. Tak mám killu. 10. Nic moc. Jdem ramovat, vole, to nejvíc zabít, jo. A jdem pro booty, jo. No to by mohli dát nějaký komandy, vole. Je to novinka, co bys chtěl? No? No jo, no, ale... Taky by mohli udělat do dalšího hotfixu prostě nějaký. Oni dělají jenom velký updatey, hotfixy nějak extra nedělají. Ten by se docela hodil. Jak sám víš, ne? Pouštění bedny, aby si nemusel dávat svůj site. Berte to tam. Budeš ramovat teda? No. Máme jít tam přímo u pobřeží. Nebo tu necháš na mariňáky? No. Marines. A jdeme do něj. Ne, čekej, napalte to, ještě dělá. Murins! A teď Murins. Lidi dostal, jakože nechci. Piráti znova přijel. Jo, jasný. Jaaa! Arktická opět se mě dostala. Hele, kašlete na to, nabijte děla. Arctic monkey. Koule, jo. Čímkoliv. Všim. Ne. Budem to prát do lodí kolem.
No a než a opravte ten, než... ty plachty, ty se hodí. Než se ten Duke dostane na loď, jo? Já bych ho rád zabil. Jo, zabij. A on už tam je, na tej lodi. Já to vidím na rám. We will soon rob them. Ty on pokaží nějaký. Jau. Máme díru, nerad můj, dokud máme díru. Haha, zabil jsem jim kapitána. čaj, potřebuji pít. Dělejte nos. Granát. Granát! Ošenu, Benny, máš pitivo? Kde seš? Benny, za tebou. Nos, rychle, ať můžem jet na ně. Dík. Popravuje ho někdo. No já, vole. To bylo tak, že kapitán měl rychlejší, ty vole. Ale stíháme asi, ty vole. Ten pana. Už jež tam pana? Asi bude. Chci jenom přibít. Na vyštěžení. Nějakoj pořádnej. Hele. To je dobrý výhyb. Jo, zajímavý se držet. Ty bez spin reset, oni ji pustili. Beru 2-0. Nepustili. Museli, ale to psali, že byla resetnutá. No dobře, protože skorovali. Proč to nevystřelil, kdybychom je dostali předtím? Ty muškety je škoda, ty jo. Ale pojďte, buty. A rychle, tamhle ty je zdrží. Bude to hodně rychlý, Marines, tak. Dělej, musíte rychle. Blow them away! Marines! No. Proč si nepočkal, abych ti zaparkoval přímo tady? Já jsem tady. Žim. Já jsem spal. Tyhle všichni tam jděte, ne, ty vole. Oni jsou tam ale všichni, vole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Ridley, jděte do prdele, vole. Já s váma nemluvím, vole. Víš, že jsi aspoň vrátil, ty vole. Hajzlové. Aha, já ho trefil. Sakra. A já se vracím, vole, on tam brečí, vole, že jich je tam málo, tak já jak debil se vracím, jistě. Ach jo. To bylo ruský, vole, kdo se vrací, vole, nemá šanci. To byla zkratka, on tě teleportoval. Ale toho kapitána furt můžeme dostřelit. Jaj. Já odjíždím. Hele, tady je Bennyho tělo. Žubu dělej, nebo ti tam tak jednu pošlu, vole. Jako oni jsou docela kousek už, jako. Mrdělí! On tam vypálí boční salbu. Ne, zadní. Dělej. Už je nahoře, řekněte mi, že bude nahoře. To skoro u nás, 30 metrů. No, ale ten blbec. Vylez, ty vole. Ne. Rozpravo. Aj, je to mě trefilo. Potřebuji čaj. Je na lodi, může. Potřebuji pitivo, vykrvát. No, ale nemáme nos. Jsem mrtvej. Nos, opravuji nos. No, jsme grapnuto. Holy, guacamole. Odhákujte to. Odhákovám zadek. A
rychle. Jede druhá. Zadu release. Jau. Vystřelte tam, vole. Dizo. Já mám granáty, ale ten granát tam nedoletí. Kde? Zabijte toho kreténa u toho malýho děla, ty vole. No! Ten byl. Ale nikoho nezabil. On bouchne ještě možná. No nevím, to se mi nezdá. Počkej, Benny, jmé do series. Ostaň, druhý má. Proč nás to píše jako červený? No to psal jsem byl trefen do hlavy. No, vole. 3 vteřiny před respawnem nás nepnou. Rýmíš to někdo? Jo, ty dobrý. Vole. No, 2 grapple. Jsem dead. Tak je chodilo. Týpek zdrhá, tyjo. Teď je se šest zadu, vole, toho krypa. A my jdeme removat. Dělej. Zase mimo loď, ty vole. Jako really? Asi protože jsme umřeli mimo loď, tak nás to dá asi. A neumřel mimo loď. No tak loď se potopila, že? Fill up our starboard cannons with grapeshot! Týpek bez technik. Remming a grapeshot. Load starboard cannons with grapeshot! Jdeš přímo? Jo. Jdu tam! Granát! Tak to opravte jako možná. Jestli tam někdo zbyde, hele, tak možná. Jsme v té kabince zavřený prostě, ale tam je i voda a já nemůžu vzít zbraň, vole. Tohle je debilní, jo, jako to bylo vychytaný. Tak pod vodu nemůžeš střílet, to zase je vychytaný. A my jsme se nespadnuli, aha. Já nechápu, proč nepoužijete ty grapeshoty, ty vole. A ten granát funguje docela, musíš hodit fakt vyloženě pod nohy. Já si s ním loadout, ale ten granát je takový moc věc. Ten to má havk. Ale toto bude moje poslední hra, pánové, pak to budu muset vypnout. Granát! No. Oh, hit you, huh? Tyba, ten nás tam vydal všechny. On po nás skáče. Jo, ha, já jsem zabil Bennyho, sorry. Pohodě. Jak tam taky švihal vlastně. Jak tam skákali všichni, vole, kolem. No došli jim lidi. Teď to není grapnutí, jo, je. Je. U kapitána jeden. Do you have a short pistol, by the way? Čel ho, vole. Ty ten nepřítel. Piece of shit. Here we go. Ready for this, huh? Look at this match. Look at this match. Prohrajem, vole.
No, Liši, je to na tobě! Get the fuck out of here, what do you think you are? Aj, do prdele! Get the fuck off my head! Benny si vzal granát, man. To víš, počkej, nepřeš, jak pojízdný mortár. Tak jo, ty vole. Tak jo, asi dám na chvíli pauzu.